večer. Ty, Marku, za naše představení. My jsme vlastně tady za organizaci Diakonie, jak nás Marek představil, my jsme sociální pracovníci. Rozhodli jsme se přijít na to dnešní setkání. V první řadě bych touto cestou chtěl vyjádřit upřímnou soustrast pozůstalým a chtěl bych vlastně takto podpořit iniciativu Práce nesmí zabíjet. Já nebudu dlouho hovořit, jenom na úvod jsem chtěl doplnit to, co vlastně říkal i Marek. My pracujeme běžně, každodenně se setkáváme s pracovníky jak zahraničními, tak českými a v rámci našich sociálních služeb se snažíme jim pomoct v těch obtížných situacích, které často souvisejí s pracovním výkonem a souvisí i s tou celkovou situací, která není příliš dobrá. Hlavně v této souvislosti bych chtěl zmínit, že bohužel musím potvrdit, že nám poslední dobou přibývá případů pracovních úrazů, které často, když potom vlastně se snažíme těm lidem pomoct, tak dospějeme do bodu, že zjistíme, že ty pracovníci nebyli adekvátně proškoleni, neměli ty potřebné informace a v důsledku toho pak utrpěli pracovní úraz často i s nějakými trvalejšími následky. O to více se nás dotkla nebo zasáhla ta tragédie, která se stala tady, protože si velmi dobře uvědomujeme, jaká ta situace je a jak, v jaké pozici vlastně ty zaměstnanci, pracovníci, agentur pracovních především se nacházejí. Já teď ještě předám krátce slovo kolegovi, který je vlastně mým kolegou rumunsky hovořícím, který přímo pracuje s našimi rumunskými klienty. Řekneme velice stručně o našich službách. My poskytujeme krizovou pomoc, to je taková pomoc na dálku, kdy těm našim klientům, pracovníkům, kteří měli problémy v zaměstnání typu nevyplacená mzda, pracovní úraz, nevyplacená nemocenská, tak s nimi komunikujeme poté s jejich zaměstnavateli a zkoušíme prostě vyjednat, aby dostali svých práv. Nezaručujeme, že se nám to podaří vždycky, někdy ten zaměstnavatel se ztratí, pokud je to opravdu nějaká neoficiální, ani ne agentura, tak prostě zmizí a není dohledatelný. Pokud je to nějaká větší agentura, někdy většinou nám tedy reagují na kontaktování a snaží se tu věc vyřešit, protože třeba stačí pohrozit kontrolou z inspektorátu práce a takhle ty oficiálnější firmy nechtějí mít problémy. Dále ještě naše další služba je asilový dům, to je opravdu pro případy těžší, kdy ten pracovník je vyhozen z práce, případem vyhozený z ubytovny, hrozí, že skončí na ulici, tak jsme schopni ho přijmout, krátkodobě ho ubytovat a řešit s ním ty problémy, které měl se zaměstnavatelem, ať už vyplacením mzdy, nebo zprostředkovat návrat do země původu, nebo nalezení nového zaměstnání. Já jsem terénní pracovník, mou starostí je dostat ty informace, ty letáky těm pracovníkům, což se nám snad daří. Objíždíme ubytovny, průmyslové zóny, snažíme se prostě setkat s těmi pracovníky a předávat jim naše tiskové materiály. Takže to je asi takové stručnosti.